Honza Černý se do Zlína vrací velice rád. Nevíme proč. A proč ho máš na tak moc? Tak musím říct, že tady jsou opravdu skvělí lidi, úžasní fanoušci, jich tu hrozně moc, hezký holky. A prostě je to tu fajn. A jak se těšíš na Barunku? Těším se strašně moc. Doufám, že vydrží počasí.
Arzejde jsou opravdu nádherný, jako každý rok. Kvalifikace se nám moc nevydařila, ale doufám, že závod bude stát za to, že si to užijeme, že nás to bude bavit a hlavně, že budeme rychle. Petr bude navigovat, takže doufejme, že Honza bude poslouchat a pojede co nejrychleji. Tak přišel jsem hodně paniky, tak já myslím, že už jen bude...
Thank you.
Thank you.
Určitě obrovskou radost, protože si vyjeli také prize money, které se rozdělují v rámci mistrovství Evropy. Získávají šek s finanční odměnou, kterou předává Jean-Baptiste Ley. Celkové klasifikace a čtvrté místo v hodnocení mistrovství České republiky. Gratulace Honzovi i... A on to samozřejmě i sám potvrzoval během celé rally, že letos ta baronka klape. Honza Černý, to je taková napůl moravská posádka. Ale ta další posádka, která k nám teď přijede, je ryze domácí.